Denně na 2,5 milionu porcí čaje připraví závod balíren obchodu v Jemnici, který balí zhruba 65% čaje pro celou republiku. Právě tady proto pokládáme otázku, s níž se na nás často obracíte a která často zaznívá i na veřejných schůzích. Proč porcovaný čaj na trhu stále chybí? Proč chybí? V posledních letech dochází nebo došlo k podstatnému zvýšení spotřebitelské poptávky po všech druzích čajů, jak porcovaných, tak i listových. Jsou, řekl bych, dva problémy, a to je dostatek obalových materiálů a zvýšení balicí techniky. A to vše bude vyřešeno tedy kdy? Je předpoklad, že částečně by se měla situace zlepšit už v letošním roce, kdybychom jednali z balicí techniku, která vyrobí ročně zhruba 150 tun porcovaných čajů, a další balicí technika se snad doveze v příštích letech, takže možná za rok, za půl druhého by měla být situace daleko lepší. Tyto tři dopisy jsme dostali v minulém týdnu od diváků z Karviné. Obsahem těchto dopisů jsou kritické připomínky, jejichž společným jmenovatelem je nedostatek jogurtu na spotřebitelském trhu. Proto jsme dnes ráno podnikli malou sondu ve dvou nejexponovanějších obchodech tohoto okresního města. Zastavení první, samoobsluha na náměstí budovatelů v Novém Městě. V 8 hodin ráno nebyl na pultech ani jeden jogurt. Prodejna prostě požadované zboží z mlékárny nedostala. Podobně scházely i některé druhy sýrů. Zastavení druhé, velkoprodejna Jadranka. Téměř stejná situace. V nabídce žádný druh jogurtu a malý sortiment zakysaných mléčných výrobků. Toto zjištění tedy potvrzuje kritiku spotřebitelů, a proto jsme se zeptali. Není chyba u vás vedoucích? Objednáváte tohoto zboží dostatek? Objednáváme toho zboží dost, což mohu doložit čísly, že například za posledních 14 dnů jsme objednali 2230 kusů jogurtu a jogurtových výrobků a bylo dodáno pouze 220 kusů, což samozřejmě nemůže stačit a spotřebitel si stěžuje. Nescházejí jogurty pouze v pondělí? Ne, můžu říct, že do konce týdne někdy nedostaneme ani jeden kus. Jak jsme si ověřili na podnikovém ředitelství potravin Karviná, tato nedostatečná nabídka ze strany severomoravských mlékáren trvá už téměř půl roku. Přes četné urgence nejsou požadavky obchodu stále plněny. Co na to generální ředitelství mlékárenského průmyslu? Je pravdou, že i v okrese Karviná nám došlo v letošním roce k výpadku v dodávkách zakysaných mléčných výrobků a jogurtu. Toto bylo zejména zapříčiněno nedostatkem hliníkové krycí folie pro stroje BTK, který užívají pro plnění severomoravské mlékárny. Předpokládáme, že situace se zlepší po dovozu hliníkové krycí folie z kapitalistických států. Tato možnost je však taky omezená. A zejména v příštím roce chceme napomoct dostatku zakysaných mlékárenských výrobků v této oblasti uvedením nové kapacity v závodě Opava, které by napomohlo lepšímu zásobování v okrese Karviná. Už po několikáté se vracíme k problému zvanému sojová omáčka. Z vyjádření generálního ředitelství potravinářského obchodu, konkrétně od obchodního náměstka inženýra Zacha, jsme se dozvěděli, že výrobce Vitana Bišice soustavně krátí dodávky obchodu, a to o 50%, a není výjimkou, že obchod nedostane vůbec nic. Jako důvod tady uvádějí poruchy technologického zařízení a nedostatek obalového materiálu. A tak jsme se do Vitany zajeli zeptat, v čem je vlastně zakopaný pes. A posuďte sami, my jsme v roce 1985 vyrobili na požadavky 50 tun, 53 tun a byl trh plně zásoben. V roce 86 už poptávka se zvýšila na 100 tun, které jsme také plně vykryli. V roce 87 byl požadavek už 200 tun a my z titulu tedy obalového materiálu jsme vyrobili jenom 100 tun. Pro letošní rok je abnormální požadavek od našich odběratelů, a to je plných 400 tun. My jsme toto řešili. Řešili jsme to tím, že jsme hledali náhradní obal. My jsme dříve vyráběli sojovou omáčku do malých skleniček 130 gramových za 4 koruny z maloobchodní cena. V letošním roce jsme přešli a vyřešili jsme tento problém jak skleničky, tak etiketu a tak i cenu. A je to nová sklenička s obsahem 290 gramů za 8 korun 50. Honzičku, zmrzlinku už prodali a mlíčko to měli jen ráno do 8 hodin. Tato slova řekla maminka svému synkovi, když vycházela z obchodu v Pikovicích u řeky Sázavy. V obchodě jsme skutečně viděli krátce před polednem prázdné chladicí boxy po uzeninách, lahůdkách. Přepravky bez mléka a bez zeleniny byly jen papriky.